Dobrý den, vítejte u sledování dalšího vydání televizního světa motorů. I tentokrát náš pořad startujeme cyklem ze zákulisí rally, které společně navštěvujeme už druhý měsíc, a to prostřednictvím jediného továrního týmu v naší zemi. Tím je samozřejmě tým Škoda Motorsport. Tak se hezky bavte. Působení továrního týmu Škodovky lze s klidem označit jako celosvětové, protože tato mladoboleslavská parta závodí doslova ve všech koutech planety. Tématem dnešního povídání je logistika, která k tak velkému týmu neodmyslitelně patří. Logistika pořád v zásadě vychází z té platné definice o logistice, to znamená, že zapotřebí ve správném čase vlastně souborem všech možných činností dopravit správné zboží na správné místo, ve správné kvalitě a v neposlední řadě taky za správné náklady. No, je to vlastně koordinace mnoha činností dohromady. A to je na tom asi právě to nejtěžší ze všeho. Pro nás vlastně absurdně začíná příprava na soutěž dávno předtím. Vlastně v momentě, kdy získáme kalendář a kdy se rozhodneme, který soutěží se ten daný rok, tu další sezonu zúčastníme. A tehdy už začínáme vlastně pracovat s logistikou, protože jakkoliv se každý rok jezdí víceméně do podobných nebo stejných míst, stejných zemí, nebo v Čechách do stejných měst, tak přesto se řada věcí změní a my s tím musíme samozřejmě počítat a musíme na to být připraveni. Jak taková příprava na akce týmu Škoda Motorsport vypadá v praxi, to už nám poví jeden z týmových logistiků, Jan Melša. Příprava probíhá normálně v kancelářích a na základně Škody Motorsport tady v Mladé Boleslavi. Máme pevně daný program a třeba ta příprava na tu soutěž začíná 2 měsíce předem. Tým odjíždí na tu soutěž víkend před tím závodním víkendem, to znamená týden předtím, v okamžiku, kdy je ta soutěž spojená s nějakým trajektem nebo přesunem na ostrov, nebo konkrétně třeba do Finska také se jezdí trajektem, tak se to tam ještě prodlužuje třeba o 2 dny, to znamená, řekněme, 10 dní před začátkem té soutěže. To byl tedy modelový příklad v případě soutěže pořádané na evropském kontinentu, který, jak známo, z velké části tvoří takzvaný schengenský prostor. Jak je tomu ale v případě, když se s týmem letí mnohem dál, například do Asie? To je, řekl bych, jedna z nočních můr našich logistiků. Já jenom musím říct, že my jsme vlastně 4. Já vedu skupinu 4 lidí, jsem současně jako týmový manažer a mám pod sebou 3 logistiky. A noční můra každého z nás je výjezd do nešengenského prostoru, protože to znamená příprava Atakarnetu. A jakkoliv my starší ty Atakarnety pamatujeme z minulosti, tak v dnešní době už si tomu všichni velmi rádi odvykli. A ten Atakarnet, zvláště v momentě, kdy my musíme připravit spoustu dílů, spoustu technických věcí, které vlastně sebou vezeme, tak je to velmi složité. Je jasné, že práce logistika pro tovární tým není ničím snadným a tak nás zajímalo, jaké takový člověk musí mít předpoklady pro to, aby mohl tuto roli zastávat. Tak musí mít samozřejmě přehled o tom týmu. Základem je nějaká komunikace, to znamená, ten člověk musí být komunikativní. Samozřejmě základem je cizí jazyk, ať už angličtina, další jazyky jsou výhodou. Takže ten prvotní jakoby kontakt provádí ten logistik, ať už s organizátorem té akce a pak se domlouvají další podrobnosti. Logistik týmu má tedy v první řadě na starosti bezproblémový přesun materiálu a lidí na správné místo ve správném čase. Jakmile tedy soutěž odstartuje, má už tento člověk v podstatě splněno. A nebo je to trochu jinak? Do určité míry ano, ale protože, jak jsem říkal předtím, vlastně logistik se také nazývá koordinátor v rámci týmu, takže my jsme tam vždycky na místě o den dřív, než vlastně začne přijíždět celý tým a začneme na místě organizovat například administrativní přejímku pro reky, to znamená pro seznamovací jízdy, čili tam spousta ještě takových administrativních
pochodů, které my musíme absolvovat předtím, než se to rozjede. Jakmile se ta soutěž rozjede, tak potom už opravdu do určité míry my máme vlastně splněno, ale pak přichází ta druhá část, že musíme reagovat samozřejmě na průběh soutěže. To znamená v momentě, který je pro nás taky velmi černou můrou a nešťastný, kdy ten jezdec třeba havaruje, tak je zapotřebí okamžitě já jednak se musím jako týmový manažer spojit s vedením soutěže, informovat ředitele soutěže a současně musíme zajistit, jakým způsobem to auto vytáhneme od někud, kam se dostalo a přivezeme ho zpátky do servisu. Případně budeme ho opravovat na místě a zúčastníme se soutěže dál v rámci Rally 2. Co když se ale přihodí, že tým nemá na místě v tu chvíli životně důležitou součástku nebo díl? Jak se v takovém případě postupuje? Může se stát, že v průběhu toho závodu nebo toho roku se spousta věcí vyvíjí a přicházejí i jiné evoluce těch součástek a samozřejmě pak může nastat doba, kdy my odjedeme na závody a na tu součástku čekáme. A pak fungují samozřejmě ty rychlé přepravní společnosti, kdy posíláme z Čech nebo přímo od dodavatele do místa závodu zásilku, která nám prostě dorazí. Dříve bývalo zvykem, že si týmoví logistici rozdělovali práci na dvě části, a to na materiál a na lidi. Jak je tomu ale v současnosti? My už jsme upustili, třeba v minulosti si vzpomínám, že jsme někdy měli styl práce takový, že jeden logistik řešil materiál, druhý logistik řešil lidi. Dneska pracujeme jiným systémem, jeden logistik má vlastně na starosti kompletně celé zajištění jedné soutěže. Je to pro nás výhodnější, protože on se potom v tom daleko lépe orientuje. Pro něho samozřejmě do určité míry složitější, ale všichni ty jmenovaní lidi, ty tři logistici, s kterými pracují, tak už mají hodně zkušeností a poradí si s tím. Dá se vlastně spočítat, kolikže materiálu se veze na automobilovou soutěž v případě, že se jedná o standardní výjezd továrního týmu? Jinými slovy, kolik je to zhruba tun materiálu? S dvouma vozy jezdíme v letošním roce soutěž VRC2, na což používáme dva velké kamiony, který má vlastně 32 tun. Nedokážu odhadnout, kolik tom je materiálu, který vozíme, ale asi bych to shrnul do nějakých 15 tun materiálu. Většinou je to tak, že v tom kamionu jezdí dva lidé, jeden člověk, který je zodpovědný za ten kamion, co je v něm. Samozřejmě funguje jakoby takovej člověk zodpovědný za to, aby v tom kamionu všechno bylo, aby když tam mechanik nebo technik pro něco přijde, aby tam ty věci byly a byly připravené v tom správném stavu. A pak druhý člověk, který funguje jako mechanik. Teď už tedy víme, kolik zhruba materiálu na takovou soutěž odjíždí, ale jak je to v případě týmu lidí? Kolik členů týmu se automobilové soutěže účastní? Na každou soutěž, které se účastníme se dvěma vozy, tak většinou jede kolem 35 lidí. Samozřejmě pokud jedeme se 3 auty, tak se ten počet o něco zvýší, ne už dramaticky, ale o něco ano. A vzhledem k tomu, že jsme opravdu tým mezinárodní, že máme sice mechaniky Čechy, ale inženýři se rekrutují z Belgie, z Francie, z Itálie, měli jsme tam i rakouského, i anglického, tak to samozřejmě přináší další problémy a musíme skoordinovat právě převoz všech těch lidí na správné místo ve správný čas. Dnes jsme se tedy dozvěděli něco víc o týmové logistice Škody Motorsport a o čem se budeme bavit příští týden, to je zřejmé z následujících obrázků. Ano, vrátíme se v čase o nějakých 40 let zpět a zavzpomínáme s legendárním pilotem Škodovky Svatoplukem Kvajzarem na dobu, kdy bylo všechno jinak. O srovnání s dneškem se pak postará současný tovární jezdec týmu Jan Kopecký. Pro tuto chvíli díky za pozornost a za týden se těšíme na shledanou.
Bezstarostné sledování tohoto pořadu vám přeje Škoda bez starostí. Sponzor pořadu. Škoda. Simply clever. S cyklem ze zákulisí rally je tu opět soutěž pro vás, pro diváky. Pokud pozorně sledujete naše reportáže, neměl by pro vás být problém zodpovědět následující otázku a vyhrát některý z předmětů z kolekce Škoda Motorsport, který do soutěže věnoval oficiální Škoda e-shop. Dnešní otázka tedy zní: kolik logistiků momentálně pracuje pro tým Škoda Motorsport? Za A je to 1, za B 4 a za C 21. Vaše odpovědi zasílejte nejpozději do nedělní půlnoci, a to pomocí SMS ve tvaru motor a písmeno správné odpovědi. Telefonní číslo naší soutěže je 906 11 13. Výherce uveřejníme v následujícím vydání Světa motorů a už teď vám držíme palce. Minule jsme se vás ptali na to, kolik lidí v současnosti pracuje v týmu Škoda Motorsport a správná odpověď byla za B, tedy 100. Ze správných odpovědí jsme následně vylosovali tyto 3 výherce, kterým gratulujeme.